Obyvatele sídliště Pardubice Polabiny vyděsil požár v jednom z panelových domů. Vznikl zřejmě v dětském pokoji od elektriky. Naštěstí nikdo nebyl zraněn a hasiči jej velmi brzy zlikvidovali, takže se nerozšířil do okolních bytů. Tohle není požár, ale klasické pálení listí na zahradách. To ale kromě obtěžování sousedů může být i nebezpečné pro letadla, když se pálí v jejich přistávacím koridoru. Jednoho zahrádkáře v Pardubicích za ohrožení přistání letadel už řešila městská policie. A Romové proti starousedlíkům, tak to vypadá ve Vysokém Veselí na Jičínsku. Obě strany se tu obvinují z rasismu, často dochází i k fyzickým konfliktům, z nichž asi nejhorší bylo napadení místního faráře skupinkou mladých Romů. Ti ho málem utloukli kladivem, přežil jen náhodou. Městečku se proto raději vyhněte.